Čaute lidi, já jsem Kubin a vítám vás u mého dalšího videa. V tomhle videu si ukážeme 5 nejděsivějších videí na YouTube. Ty videa jsou řazené podle mě. Názvy vám ani říkat nebudu, protože ono to ani nemá cenu, oni jsou totiž extrémně dlouhé, ale prostě budete je tam mít označené čísly, budete je tam mít označené čísly i v popisku a prostě ty videa jsou děsně weird, jsou creepy a no nic, já k tomu prostě nemám jakože co říkat vůbec. To je prostě velice, jsou to velice divné a strašidelné videa, OK? Takže no nic, nebudu to dál okecávat a můžeme jít na to.
No, bylo to celkem dost creepy. No, já když jsem tyto videa naposledy viděl, no tak jsem se na ně díval někdy v noci, bylo myslím jedna ráno v noci, a pokoušel jsem se hledat nějaké děsivé videa a našel jsem právě tyhle videa. Skoro jsem se podělal, ty logo. Fakt si to bylo, jakože představte si, že jste někde v noci a máte to prostě ve sluchátkách naplno. Chtěl jsem si dát takovou challenge, že to prostě vydržím a skoro jsem to nevydržel, no, ale vydržel jsem to. No nic. Takže pokud se vám moje video líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike, odběr samozřejmě potěší a zatím čus a uvidíme se u dalšího videa.